Novinku, která zatraktivní obec a stane se také dalším cílem turistů na procházce obcí, slavnostně odhalili v sobotu 17. září v Zašové. Nad domy v blízkosti pramene Stračka v místní části Kotěhůlky stojí pohádkový orloj. Za přispění a pomoci přátel jej vyrobil Miroslav Španer. Napadlo mě, jak jsem zhazoval strom obrovský, ořech, a já jsem to tady chtěl udělat vždycky. No a tak prostě jsem do něm vydlabal díru, byla to obrovská práce. No a se to podařilo. Je to zhruba přes 1600 hodin práce a 130 tisíc jsou náklady. A naštěstí jsem zahrnal pár dobrých kamarádů, kteří mi s tou finanční částkou hodně pomohli. Jména těch, kdo přispěli ke vzniku tohoto díla, jsou vyryta do kovové desky na podstavci. Na orloji samozřejmě nechybí ani digitálně řízené hodiny a v okénkách se postupně ukazují pohádkové postavy. Orloj má být v provozu několikrát denně, ne ale každou hodinu. Mira měl takovou myšlenku toho orloje, tak dal se do díla. Je sice fakt, že v loni byly těžké problémy, protože dostal covid a velice těžký covid. No a musím zase říct, že tady to ten orloj mu dodal síly do života, protože to byl jeho sen, že něco musí zbudovat, tak opravdu budovat. Na provoz a údržbu mohou přispět také kolem jdoucí v hození mince do pokladničky v podstavci. Obyvatelé Kotěhůlek, kteří společně pořádají řadu akcí a setkávání, mají v tomto místě ještě další plány. Teď jsme rádi, že něco tady takového máme, protože vlastně pod námi je Stračka, takže počítáme s tím, že lidi, kteří půjdou do Stračky na vodu, nedělní procházce, takže se zastaví tady u orloje. Ještě tady snad budujeme nějaké posezení nebo prostě nějaké takové zátiší a tím pádem by to bylo taková ke spokojenosti, že zase máme na Silvestre u čeho se schodit. Na Silvestra u orloje. Zašovský orloj je 14. venkovním orlojem v republice. Ti, kdo se chtějí pohledem na něj i okolní krajinu pokochat také na dálku, mají šanci díky webové kameře, která celé místo snímá 24 hodin denně.